Po zhruba 3měsíční pauze proběhlo v Lovosicích další setkání starosty s občany. Tentokrát na téma revitalizace dětských hřišť a zázemí pro rodiny s dětmi. Už před začátkem setkání bylo jasné, že toto téma občany zajímá. Do sálu Lovodivadla totiž dorazily zhruba 30 lidí. My aktuálně máme v plánu několik projektových záměrů, zejména v těch okrajových částech města, jako je Holubkov, Nové Klapí, ulice za nádražím, ale samozřejmě nechtěli jsme v těchto lokalitách budovat něco, o co rezidenti nebudou mít zájem, proto jsme uspořádali toto veřejné projednání, aby jsme seznámili s těmi kroky, které chceme podniknout. Máme například zpracovanou studii na multifunkční hřiště na Holubkově, multifunkční sportovní arenu s workoutovým hřištěm. Jsem moc rád, že přišli rezidenti z Holubkova, aby se k tomuto mohli více vyjádřit, vznít nějaké podněty a úpravy, než začneme kreslit projektové dokumentace a řešit stavební povolení. Diskuze tady byla hodně plodná, spousta věcných podnětů, kterými se teďka můžeme odníst, i úpravy toho multifunkčního hřiště, na co se třeba více zaměřit, nebo například u umístění dětského hřiště v lokalitě nádražní, kde jsme trošku bojovali s tím prostorem a vzniklo tady několik návrhů, jak s tím veřejným prostranstvím pracovat, a my se teďka podíváme na jejich proveditelnost a na to, zda bychom je v této podobě mohli uskutečnit. Vůbec poprvé měli občané k dispozici také předtištěné anketní lístky a svoje podněty mohli přímo na setkání předat městu písemně. Lidé, kteří se nechtějí například veřejně zeptat nebo dotazat na nějaký podnět nebo chtějí ho vyvolat anonymně, tak měli tu možnost, nebo mají tu možnost ho tady sepsat, informovat o něm, vložit do schránky a my pak ty podněty budeme vyhodnocovat. Je tam možnost uvést své kontaktní údaje, to znamená, pokud ten člověk bude chtít, tak my na základě toho podnětu mu dáme nějakou zpětnou vazbu a vlastně budeme ho informovat o tom, jak jsme se s tím podnětem poprali, zda ho budeme realizovat, z jakých důvodů bychom ho realizovat například nebudeme, ať tam je určitě nějaká ta zpětná vazba a není to tak, že někdo vyplní nějaký formulář, který ani neví, jak byl nakonec vyhodnocen. Další setkání s občany bude tentokrát především pro drobné podnikatele a živnostníky. Uskuteční se v druhé polovině března. Začínáme postupně oslovovat drobné podnikatele, provozovatele se sídlem tady v Lovosicích nebo s jejich umístěnou provozovnou a právě budeme řešit to téma možné podpory a rozvoje toho drobného podnikání, nejen s ohledem na ten vznikající dotační program, ale i s ohledem na možnosti parkování, zviditelnění, marketingu, komunikace, vlastně trošku navázat a propojit i ty podnikatele s tím coworkem, který tady máme, který pomáhá realizovat nějaké přednášky, například téma marketingu, pohybu v online prostředí a tak podobně.